jako každý čtvrtek i dnes přinášíme magazín U nás v kraji. V reportážích se dozvíte, co nového pro náš region se odehrálo a nebude chybět ani povídání s hostem. Já vám přeji krásné odpoledne. Krajský úřad finančně podpoří dobrovolné hasiče. Jihočechům se v květnu otevře pracovní trh v Rakousku a Německu. V Českých Budějovicích se konal 40. ročník plaveckých závodů Velká cena města. I letos vypsal Jihočeský kraj grantový program pro obecní sbory dobrovolných hasičů. K dispozici mají téměř 6 milionů korun. Mohou doplnit chybějící technické vybavení nebo nakoupit novou výstroj. Život na obcích si bez nich dnes už jen málo kdo dokáže představit. Řeč je o dobrovolných hasičích. Starají se o kulturu, sport a hlavně zachraňují životy i majetek lidí. Kdyby ti tu nebyli, tak by ten kulturní a společenský život byl o mnoho chudší. K tomu, aby byly jejich zásahy bezchybné, potřebují i odpovídající vybavení. Mnohé dobrovolné sbory pracují se zastaralou technikou. Někde chybí dýchací přístroje, jinde zas například hasičská výstroj. S penězi pomáhá Jihočeský kraj. My jako kraj podporujeme velmi významně hasiče. V tom ranci bylo schváleno 5 750 000. Rozdělili jsme to na část investiční a část neinvestiční. Na investiční akce dostane 2,5 milionu 27 jihočeských hasičských jednotek. Na ty neinvestiční má letos nárok 8 desítek sborů. Pro ně kraj připravil 3,5 milionu. Na všechny se nedostane, chtějí žádat opět příští rok. Určitě požádáme, ale bude se to týkat rekonstrukce budovy jako zázemí pro ten sbor. Pro mnohé sbory dobrovolných hasičů jsou krajské peníze záchranou. Grant Jihočeský kraj vyhlásí i příště. Kolik peněz v něm bude, není prozatím jasné. Lidé z jižních Čech, kteří chtějí pracovat v Rakousku nebo v Německu, by měli mít jednodušší pozici. Od 1. května 2011 totiž oba sousední státy uvolní svůj pracovní trh. Mohla by to být šance pro obyvatele příhraničí. Přestože je Česko 7 let v Evropské unii, Rakousko s Německem si dosud chránili svůj trh. Jeho Češi proto nemohli u sousedů dělat bez pracovního povolení. Myslím si, že je tam až moc těch byrokratických překážek, než se vůbec člověk dostane do té práce. Od května by se to mělo změnit. Oba státy otevřou pracovní trh. Uvítali to i účastníci budějovického semináře na stejné téma. Já bydlím nedaleko hranic, takže to Rakousko by pro mě bylo ideální. Zkušenosti s prací v Německu má Eva Valentová. 2,5 roku pracovala v přípravně výroby. Lepší sociální podmínky, lepší zacházení s lidma. Byla jsem spokojená. Hejtman Jiří Zimola podporoval okamžité otevření trhu už před lety, tehdy jako starosta příhraniční Nové Bystřice. Snad se to stane teď už definitivně v květnu roku 2011, protože ještě před rokem existovaly signály, že Rakousko a Německo bude požadovat tuto ochrannou lhůtu prodloužit. V Rakousku momentálně pracuje 6 tisíc Čechů, v Německu 14 tisíc. České firmy ale strach mít nemusí, podle odborníků úprk jeho Čechů nenastane. Myslím si, že se může jednat o desítky, maximálně stovky. Zájem je o vzdělané techniky ve strojírenství, obrábiče a řemeslníky. Jihočeši ale nechtějí cestovat za prací dál než 30 kilometrů a je tu i další překážka. Musí ovládat ne němčinu, ale třeba angličtinu, a což pro řadu techniků je velký problém. Přesto, pokud hledáte práci v zahraničí, můžete využít portálu eures.cz. Jihočeská města a obce, ale i registrované církve mohou žádat o peníze z grantu Úcta k předkům. Jihočeský kraj chce umožnit drobné opravy pietních míst, hřbitovů a veřejných pohřebišť. Z programu dá 300 000 korun. Podmínkou je ale minimálně 10% spoluúčast žadatelů. Ti mohou získat 10 až 30 000. Do Českobudějovické hvězdárny se přišly desítky lidí přesvědčit, že fyzika nemusí být jen nudným předmětem v podobě výpočtů a vzorečků, ale že umí být také magická. Díky fyzikálním zákonitostem předvedli studenti Masarykovy univerzity v Brně divákům úžasné představení plné experimentů a nečekaných efektů. 2 miliony korun podpoří Jihočeský kraj vzdělávání lékařů. V nemocnicích vytipoval obory, které potřebují příliv takovýchto odborníků. Peníze z grantu schváleného v prosinci dostanou nemocnice ve Strakonicích, Písku, Táboře, Hradci a Prachaticích. Na zbývajících 600 tisíc vyhlásí kraj druhé kolo grantového řízení. Do Českých Budějovic se sjeli nejlepší plavci z Čech i Evropy. Přes 200 závodníků startovalo na jubilejním 40. ročníku Velké ceny města. Závod se pořádal za podpory Jihočeského kraje. Divácky nejatraktivnější disciplínou bylo 100 metrů volným způsobem. 40. ročník Velké ceny Českých Budějovic byl ve znamení rekordů. Organizátoři napočítali 1044 startů, což je nejvíc v historii závodu.
Je tady 224 závodníků, což je velice pěkná účast a jsou to 3 zahraniční družstva. Já si myslím, že Jihočeši tím pádem můžou změřit cíly samozřejmě naplavat nejlepší časy. Favoritem budějovického týmu byl Karel Baloun, dvojnásobný mistr republiky. Nejvíce věřil v polohovém závodě na 200 metrů. Boj o medaile mu ale překazila viróza. Po příjezdu z hor, kde jsem byl v Arachově na soustředění, mě skolila horečka, ale možná kdybych měl formu, že bych se umistoval líp. Hlavním závodem byla stovka volným způsobem. V té zvítězila Jana Bukovanová z jihlavského oddílu. Nejlepším časem si zároveň zajistila postup na mistrovství Evropy v Bělehradě. Limit byl 58,25 tak nějak a já jsem měla 57,90, takže... Mám radost. Tomáš Plevko ze žateckého oddílu se ve sprintech naopak trápil, přesto získal zlatou medaili. První místo jsem si chtěl, ale za lepší čas. No. Letošní velká cena byla prvním nominačním závodem na letní mistrovství světa v Šanghaji. Tolik k reportážím. Já děkuji za pozornost. Předávám slovo kolegyni Jitce Bednářové a jejímu hostu, kterým je ředitel budějovického úřadu práce Ivan Loukota. Hezký zbytek dne. Naschledanou. Přeju vám dobrý den. Tak od května se můžeme vydat za prací i k sousedům. Ve většině států Evropské unie už Češi můžou legálně pracovat, až na výjimečné případy svůj pracovní trh nechali do poslední možné chvilky zavřený Rakousko a Německo. A toto omezení vlastně končí k poslednímu dubnu. Já si o tomto tématu budu povídat s ředitelem Úřadu práce v Českých Budějovicích Ivanem Loukotou. Dobrý den. Dobrý den. Takže pane řediteli, obecně vzato, co uvolnění pracovního trhu u našich sousedních států může pro Jihočechy znamenat? Troufnu si říct, že podle mých zkušeností, že řada lidí, kteří hledali práci v zahraničí, si tu práci v zahraničí již našla a dokonce díky přechodným opatřením v Německu a v Rakousku jsem přesvědčen o tom, že se to projevilo tím, že naši lidé spíše šli do anglicky mluvících zemí. A další takový zásadní trend, který spatřuje v tom, že řada mladých lidí se spíše učí angličtinu než němčinu. Evropská komise už před pár lety, asi zhruba před 5 a potom také před 3, zveřejnila analýzu, podle které přesun pracovníků ze státu do státu pravděpodobně asi nepřinese nějakou razantnější změnu. To slůvko pravděpodobně tam v těch komentářích bylo vždycky, takže asi se nedá s určitostí říct, jak to nakonec dopadne, to nikdo neví. Pokud znám českou mentalitu, tak ochota českých občanů cestovat za zaměstnání třeba 20 nebo 30 kilometrů je velmi malá. Jaké profese by případně Němci a Rakušané mohli požadovat, mohli očekávat? V podstatě ta poptávka v Rakousku nebo v Německu je podobná tomu, co chybí v České republice. Takže zjednodušeně řečeno, pokud se jedná o strojní techniky nebo ti, kteří ovládají číslicově řízené stroje a ještě znají němčinu, případně angličtinu, což možná bude veliký problém pro řadu občanů České republiky, ty jistě pracovní uplatnění v zahraničí najdou. V případě, že bychom přece jenom chtěli tedy práci v cizině najít, jak na to? Mají třeba i zahraniční firmy nějaké poptávky na úřadech práce? Každopádně v Evropské unii existuje síť evropských poradců, které sedí ve všech evropských zemích. Třeba tady konkrétně v Českých Budějovicích je pan Šimánek, který má na starosti Jihočeský kraj. A tyto styčné osoby garantují, že pokud zahraniční zaměstnavatel bude nabízet nějaké pracovní místo, že to je pracovní místo řádné, to znamená prostřednictvím úřadu práce je možno garantovat, že ta nabídka volných míst odpovídá skutečnosti. Podle evropské směrnice z roku 96 státy Evropské unie musí poskytnout pracovníkům z jiných zemí Evropské unie adekvátní podmínky. To znamená, že když půjdu pracovat do Rakouska nebo do Německa, tak bych měla mít stejné platové i jiné podmínky jako Rakušan, jako Němec. Existuje databáze toho, jak vypadají pracovní podmínky nebo jaké zabezpečení, jak je to s pojištěním. To znamená, toto všechno znají ty poradci na úřadech práce. Asi nějaký velký únik pracovních sil z Česka se chystat nebude. Dá se říci, že to třeba budou desítky nebo stovky Jihočechů, pokud tedy mluvíme o našem regionu. Já odhaduju, že to spíš budou desítky než stovky, rozhodně ne tisíce lidí. A já nejvíce se obávám té jazykové bariéry, protože pokud by někdo chtěl do řídící funkce, musí ovládat plně 2 jazyky, to znamená němčinu a angličtinu. A to pro řadu občanů Jihočeského kraje jistě bude problém. Já vám děkuji za povídání. Děkuji. Diváky se loučím, přeji vám příjemný den. Příjemný den.